speciál svobodného vysílače Eurovolby z Ostra 2019. Eurovolby z Ostra 2019. Názory, cíle, argumenty, představy versus reálná politika. Reálná politika. Pro národně orientované kandidátky v evropských volbách tento rok. Sledujte, lajkujte, sdílejte. A hlavně se správně rozhodněte v bloku pro národně orientovaných uskupení, abyste nelitovali. Ve speciálu na svobodném vysílači. Eurovolby z Ostra 2019. Příjemný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Zdraví vás Vítek, posloucháte svobodný vysílač Studio Tapin Radio. Zdravím vás u našeho poslechu. Uplynula 19. hodina, nebo odbyla 19. hodina. To znamená, že jsme tu zpátky v našem večerním vysílání. Vítám tady dnes našeho vzácného hosta, který přijel až, myslím, od Liberecka nebo z Turnova, z Trutnova. Mě si ta dvě města velmi pletou, z Turnova, ano. Z Trutnov, tak to je vidět, že se mi to opravdu plete. Tím hostem, který přijel dnes, je Iva Karlíková, kandidátka do Evropského parlamentu za hnutí Svoboda a přímá demokracie. Ivi, vítej u nás. Ahoj, děkuji mu za pozvání. Otázek kolem života s muslimy je celá řada a jeden pořád k ozřejmění všeho rozhodně nestačí. Všichni slýcháváme historky o týraných ženách, znásilňovaných ženách, zejména nemuslimek, a všichni jsme jistě četli proslulé romány jako Bezdcerky neodejdu od Betty Mahmoudiové a další. Například na svobodném vysílači budeme vysílat audioknihu Arab Boy od Kiner Yasemin Balčijové, novinářky a sociální pracovnice kurdského původu, která se pokoušela napravovat ty nejhorší arabské gangstry na berlínských ulicích. Tuto knihu jsme natočili s překladatelkou Jitkou Zajícovou, která vnáší neskutečně ostrý vhled do mentality a chování Arabů nejenom k ženám. Je skutečně žena tak utlačovanou v muslimském světě? Má opravdu žena tak malou hodnotu? Je vážně tak sešněrovaná do omezujících pravidel, příkazů a nařízení? Má žena v muslimském světě vůbec právo na sebeúctu, na sebeurčení? A jakou roli vlastně hraje žena v opravdovém muslimském světě? My se dnes s Ivou Karlíkovou vypravíme do její minulosti, kdy se s jedním takovým muslimem rozhodla začít žít. Ovšem peklo, které se později odehrávalo, by nechtěl zažít ani jeden z nás, ani ten náš nejhorší nepřítel. Ivo, vítej ještě jednou u nás. Děkuji moc. Iva Karlíková napsala knihy Muslimské peklo a Muslimská pomsta. Vyprávění Ivy Karlíkové o několikaletém vztahu s bosenským muslimem je strhující a plné zvratů. V lecčem se podobá příběhu světoznámé knihy Bezdcerky neodejdu, s tím rozdílem, že dějištěm muslimského pekla je Evropa, kterou považujeme za civilizovanou a kulturní. Po rozvodu rodičů se Iva Karlíková spolu s matkou přestěhovala do Plzně, kde vystudovala strojní průmyslovku. V roce 1990 odešla pracovat nejprve do Prahy a pak do Německa. Ivo, ty pocházíš z České republiky. Jak jsi se vůbec seznámila s tvým ex-manželem Senadem? Kolik ti tehdy bylo let? Tak já chci hlavně říct, že to nebyl manžel. My jsme se naštěstí nikdy nevzali, což bylo pro mě velikánský plus. A seznámila jsem se s ním, když jsem po roce v Praze zjistila, že mi je Praha malá. Já jsem byla taková hrozná cestovatelka. A vydala jsem se hledat práci do Německa. Možná bychom měli časově ohraničit, kdy to přesně bylo? Bylo 90. to v roce letech. 90. Přímo v roce 90, takže těsně po revoluci. 91, tak. To bylo takové to opojení, že člověk může vycestovat kamkoliv do světa. Přesně. Chtěla si to vyzkoušet. Vyzkoušet, najít si práci. A to se mně částečně podařilo, ale co se mi nepodařilo, bylo to, že jsem tam vlastně potkala Senada. Obyčejného milého kluka, jak se mi ze začátku zdál. A začali jsme spolu chodit. Já bych se zeptal, při jaké příležitosti k vašemu seznámení došlo? Jaké byly ty okolnosti vašeho setkání? Šla jsem nakupovat tenkrát do Globusu, který v tom městečku byl, a se nad do mě vrazil. Omluvil se mi, usmál se, pozval mě na kafe a už to začalo tak nějak. Došlo k tomu tedy náhodou, nikdo další vás spolu neseznámil. Co tě na něm vlastně imponovalo, že potom docházelo k vašemu bližšímu seznámení? Já jenom pro posluchače podotýkám, že jsme si s Ivou prošli před vysíláním okruhy, které budeme probíhat, abych se příliš jaksi nedotýkal bolestivých míst a neotvíral jsem staré rány, na které se člověk přece jenom snaží zapomenout. A navíc tohle chci probrat i jako prevenci pro jiné holky, které by třeba opakovaly i vin osud, tak aby si uvědomovaly, jaké jsou ty nejčastější léčky
a nástrahy. Tak abych se vrátil tady k té otázce, co tě na něm upoutalo, že docházelo k vašemu většímu zblížení? On byl strašně milý. On byl tak strašně hodný, milý, dával mi pocit, že jsem princezna, že prostě pro něj žádná jiná neexistuje. Galantní, otevíral mi dveře, pomáhal mi do bundy. Opravdu vysněný princ na bílém koni. Pociťovala jsi třeba nějaký rozdíl v jeho chování a chování českých nebo řekněme i evropských mužů nebo mužů ze západních Evropy, že ti imponoval právě on? No to bylo tím, že nebyl hulvát teda ze začátku, že byl opravdu jiný než kluci, který jsem znala v Plzni nebo kdekoliv v Čechách. Byl, jak bych to řekla, byl opravdu neskutečně galantní. Dneska už vím, že o tom ušlo. Myslíš, že lze nějak určit nějaké jednotné charakterové rysy, které mají všichni Arabové společné? To asi ne, ale myslím si, že tam taková ta mírumilovnost na první pohled, kterou oni ze sebe dokážou vycucat, aby dosáhli toho, čeho chtějí, je vlastně daná u nich. To oni umí moc dobře. Takže to není přirozený, je to v podstatě jaksi něco, přes co se chtějí dostat, co je, předstírají. Je to hraný, ano. Protože někdo je líný, někdo je akční, někdo chytrý, někdo hloupý. To jsou přece jenom faktory způsobené jednak, řekněme, genetickou výbavou a jednak determinací prostředí, výchova, rodina, přátelé, komunita a tak dále. Nějaké osobnostní rysy u většiny Arabů společné jsou právě ta galantnost, dvoření se, ano. Až přehnaná jaksi. Ano, přesně tak. Přesně tak. Oni, když si vyberou ženu, tak jí opravdu dají pocit, že žádná jiná na světě neexistuje. Pro ně. A projevil vůbec iniciativu k bližšímu seznámení on, nebo to vyšlo spíš své strany, nebo řekněme společně? Asi společně, přesně už to nevím, ale asi společně. A já jsem vlastně v tom Německu byla i hrozně sama. Aha. Že jsem byla i ráda, že se o mě někdo zajímá, že vlastně mě má někdo rád. A myslím, že jsem i já chtěla určitě nějaký vztah s ním, ale bylo to tím, že jsem tam opravdu byla sama, že jsem neměla nikoho. Jakým způsobem ti začal projevovat svou náklonost? Jak to probíhalo, kdybys mohla uvést nějaké příklady potom i dále? Tak hodně mi nosil kytičky, to byl romantik. Pak jsme chodili na procházky, dlouhé procházky, povídali jsme si. Zajímal se o to, jak žiju, zajímal se vlastně o mě jako takovou osobnost. Hrozně, hrozně příjemný, to bylo opravdu jako strašně milý rande po každý, kdy jsem s ním byla. On byl tedy neskutečně pozorný a tohle je právě tou první pastí, která může mnoho holek mást, protože holky přece jenom jsou rády obletované, mají rády takové kýče ze seriálů, zahrnování květin, pozornosti a tak dále. Prostě takový vyložený extrém. Nejde o to nekupovat nic, aby chlap ukázal, že takový bude celý život, ale prostě přece jenom nic se nemá přehánět, což má asi velmi zásadní vliv na emoce, asi že ten opojný pocit, že přesně tohle ta holka hledá, asi že? Je to tak. Já teda nejsem typ, který by byl že toužil po nějakých darech, podárcích nebo to, ale každá pozornost vlastně potěší. Potěší to i dneska, potěšilo to tenkrát. A tenkrát v té situaci, kdy jsem opravdu byla sama v cizí zemi, to bylo ještě o to víc, jako, jak bych to řekla, takové záživnější nebo ne, ale že mi to mnohem víc dalo, než by to třeba, když mi dneska přinese manžel kytku, je to nádhera. Ale jsem doma, jsem s rodinou, mám to všechno, že už tu kytku beru, jako jo, je to fajn, ale není to až takové jako tenkrát. Začaly ti postupně překážet některé věci, které většině žen mohou zpočátku přijít lichotivé, třeba chorobná, neskrotná žárlivost, kterou muslimský partner obhajuje jako výraz nekonečné lásky a péče o partnerku. Začalo docházet i k něčemu podobnému třeba? Začalo to docházet k tomuhle, ale bylo to spíš až když jsem vlastně otěhotněla. A to bylo po jaké době zhruba? To bylo po dvou letech, protože v roce 93 se nám narodila dcera. Do té doby tam byly občas náznaky žárlivosti, ale bylo to ještě v rámci takové té roztomilosti. Jasně. Nezačínal se nad projevovat přílišný zájem třeba o tvůj okruh předchozích přátel a tvé předchozí známé. Jaký třeba tví přátelé nebo známí měli názor na něj? Tím, že jsem šla do Německa sama, tak jsem vlastně neměla žádné přátelé, kteří by ho znali. Takže já jsem tam odcházela sama s kamarádkou, kamarádka si potom požádala o azyl, ztratila se mi z dohledu a tam zůstala úplně sama. Takže přátelé, ty, co byli v Čechách, ty o něm nevěděli, vlastně nikdo o něm nevěděl. U většiny muslimských partnerů také dochází k tomu, že chtějí vědět nepřetržitě, kde zrovna partnerka je a co dělá pořád non-stop. Docházelo k něčemu podobnému i u vás? Docházelo, ale jak říkám, až vlastně po narození dcery, nebo už když jsem byla těhotná. V té době, když jsem byla těhotná, tak jsem mu to oznámila, že vlastně spolu čekáme dítě. A to si pamatuju, to jsme stáli před domem, jsem mu to řekla a on vší silou mě kopnul do břicha.
a řekl mi, to dítě není moje, s tím hovnem si dělej, co chceš. Takhle doslova, omlouvám se. Takhle doslova a v tu chvíli jsem nevěděla, co mám dělat. Byla jsem odhodlána, že to s ním skončím, že zůstanu svobodná matka nebo že dám prostě dítě pryč. Ale to jsem si potom rozmyslela a nejhorší je, že vlastně on se mi za to omlouval. No. Tak jak to bývá, sliboval hory doly a už jsem se vezla v tom samým kolotači. Projevoval právě on nějaké sklony k, řekněme, velmi nevypočítatelným výbuchům, vzteku, agrese, bez nějaké sebevětší příčiny, která by ho k tomu motivovala, třeba protože mnozí lidé třeba, když se rozčilují, tak přece jenom je to jaksi plynulý proces, který vzniká z nějakého podnětu, z nějaké motivace, z nějakého impulzu, řekněme. Co pro něj třeba znamenal impuls pro to, aby se dokázal nějakým způsobem navstekat? Ještě tedy, když budeme postupovat chronologicky, zůstaneme ještě v Německu. Projevovala se třeba jeho agresivita, výbuchy vzteku, hněvu i v Německu? Projevovala, ale jaký to byl impuls, co bylo spouštěčem, to vám neřeknu, protože to bylo po každý něco jiného. A to byly maličkosti, které třeba pro mě byly úplně banální, ale on z toho dokázal opravdu udělat, když to řeknu, opravdu velký problém. Co třeba bylo takovým spouštěčem, ta maličkost, nebo tomu maličkosti, kterou si potom zjistila, že v podstatě zapříčinila ten výbuch jeho agresivity? Já si vzpomínám třeba na jednu situaci, to už byla malá na světě, měli jsme tříkolku a tříkolka vlastně měla takové držadlo, kterým se to dítě směrovalo a malá Deniska, ta na ní neuměla jezdit, pořád doprava, doleva zatáčelo to držadlo, se mu vysmíkávalo z ruky. A to byla taková chvíle, kdy on tu malou prostě vzal z toho, z té tříkolky, odhodili do pangejtu, tříkolku za to držadlo vzal a začali mlátit o silnici. Takováhle hloupost, pak ji zahodil do pangejtu a nic se nedělo, že dál. A to byly spouštěče, které prostě pro mě jsou úplně nepochopitelné. A ty jsi se zkoušela třeba v takovýchto vypjatých situacích nějakým způsobem zasáhnout, nebo jsi se stranila v obavách právě, aby si ještě nezvýšila tu vlnu jeho hněvu? Ze začátku jsem se snažila a to jsem šla proti němu, to jsem dokonce, já jsem se nenechala mlátit ze začátku, ale já jsem vždycky dostala tak strašně moc ran zpátky, že jsem postupně vlastně říkala, tyjo, když se budu bránit, tak dostanu ještě víc a dostala jsem z takové fáze, že jsem opravdu radši se nebránila. Hraje ve vztahu ženy s muslimem i nějakou roli faktor submisivity a dominance ve smyslu poddajnosti ženy, která si toho prostě nenechá více líbit, než třeba žena od přírody nepoddajná, dominantní? No oni vždycky říkají, že skrotí každou. Jo. Že skrotí každou a že tohle prostě, že ten dominantní musí být ve vztahu muž, ať se to ženský líbí nebo nelíbí. Ty jsi samozřejmě věděla, že on byl muslimem. Co jsi o islámu tehdy věděla? Nebo bavili jste se o tom na počátku vašeho vztahu třeba o islámu? Vůbec. Pro mě bylo divný, že on se jmenoval, jak se jmenoval. Já jsem znala jméno jako Christopher, Josef a takový. A senát prostě mě znělo cizokrajně. A když jsem se vlastně ptala, proč tak jmenuje, pro mě to byl Jugoslávec. Já jsem neměla tenkrát pojem o tom, že jsou nějaký muslimové, jasně, že jsou křesťané, dobře, něco malinko jsem o tom věděla, ale že jsou až takhle rozdílní, to jsem teda netušila. Takže pro mě, my jsme se ani o tom islámu nějak nebavili, ani o tom, že on je muslim, protože on nepraktikoval. On první takový ten kontakt s tím jeho muslimstvím byl, když tenkrát verbovali v Německu do války. Jo, dobrovolníky prostě hledali tam kluky z Bosny, kteří půjdou válčit a to tenkrát jsem poprvé slyšela, já jsem muslim. Takže v rámci té muslimské komunity verbovali, Aha. Přesně tak. A vím, že tenkrát tam přistavili nějaký autobus a kdo chtěl, tak mohl nastoupit a mohl jet válčit. A toho tenkrát zastavil otec jeho, ale to jsem poprvé pocítila, že já jsem musliman a já ty četníky prostě tam pozabijím. A to jsem z něj cítila, že je strašně odhodlaný opravdu jít zabíjet nevěřící podle nich. Bavila se o tom třeba s ním, jestli jako pojedete nebo nepojedete do Bosny? Potom, když jsme se stěhovali z Německa, myslíš? Myslím, když přijel ten autobus třeba, nebo když ho verbovali. On tady nakonec se nerozhodl, že pojede do Bosny, když ho verbovali. On by tam i jel, ale táta ho na poslední chvíli vlastně strhl a vytáhl ho z davu. Vytáhl ho, to znamená, že se přičinil o to, aby zůstal v Německu. Přesně tak. Aha. To jsem právě myslel, že jeho táta, pokud byl muslim, tak byl ještě radikálnější než on, tedy než senát. To znamená, že nebyl. Naopak. On byl jenom hloupější. jasně. Už věděl, co ten život, že má cenu větší, než riskovat život v nějakém věděl, konfliktu. To asi věděl, ale jinak byl opravdu hloupější hodně. Jo. Jeho otec byl v Německu tedy. On tam přišel jako gastarbeiter tenkrát do dolu, takže on tam žil nějakých 20-30 let možná. A jenom to, že byl hloupý, o tom svědčí třeba to, že on za těch 30 let se nenaučil německy. Byl nějaký rozdíl třeba v rámci němčiny u Sanada, ten se naučil německy, byť s akcentem třeba? Naučil se německy, naučil, neříkám, že uměl všechno, já jsem třeba po roce uměla líp, než oni všichni dohromady, ale naučil se a domluvil se, to jo.
Bydleli jste třeba v nějakém kétu nebo v nějaké uzavřené komunitě v Německu, anebo jste měli v podstatě možnost jít kamkoliv, stržovat se kdekoliv? Ne, vůbec ne. Že tam geta byly, že spolu kamarádili, vlastně muslim s muslimem, křesťan s křesťanem, to tam bylo, Polák s Polákem a takhle to tam bylo, ale měli vlastně všichni svoje byty a nebylo tam žádný azylový centrum nebo něco takového, to ne. Pozoroval jsi třeba na počátku vašeho vztahu, že by se váš život začal pozvolna přizpůsobovat nějakým náboženským pravidlům, která by vstupovala do vašeho vztahu, nebo tě nenápadně začal omezovat, myslím nejenom on, ale v podstatě ta pravidla? Mě třeba hrozně vadilo, když jsem byla těhotná, dneska jsem narodila v únoru a Vánoce předtím, jsem chtěla tak nějak oslavit po našem, v Německu byly všude stromečky, jak jsem říkala, udělám taky. A ten mi řekl, že mi na to kašle, že na diskotéku. Takže já jsem zůstala doma s mandarinkama, protože dárky jsem mu taky nedala. Zůstala jsem s mandarinkama s větvičkou, protože jsem nedělala žádný něco velkého, ale už jsem takový pokus o to, jestli on by ty Vánoce přijal, jsem zkusila a nevyšlo to. Pak ten další rok, to jsem teda říkala, ne, já se nedám, já to udělám prostě jinak. Koupila jsem stromeček, ozdobila jsem, odala jsem každému dárek. Přišli k nám na návštěvu jeho rodiče a ty na mě koukali, jak zjara, jako a to si nedovoluju, tohle, my jsme muslimové a tohle teda ani náhodou. Dárky si vzali, to ano, ale řekli prostě, my se tohle to neakceptujeme. Povídal tě třeba on něco o islámu, obeznamoval tě třeba s nějakými prvky, nějakou lákavou atraktivní formou, aby v tobě třeba umenšoval případné obavy, které si mohla třeba o islámu někde zaslechnout? Ne, vůbec. On mi prostě řekl, Aláh to chce tak, jak to chce. Jasně. A ty mě musíš poslouchat. Tam vůbec se mi nesnažil něco vysvětlit, vůbec jsem nepochopila, o čem ten islám vlastně je. Ve své podstatě pochopila jsem jenom, že mám právo mlčet a být podřadná. Jasně. A do jaké míry by se měla žena před začátkem vztahu s muslimem obeznámit s kulturou a tradicemi partnerovy vlasti, aby se mohla kvalifikovaně rozhodnout, zda do toho vztahu bude chtít jít a bude chtít akceptovat nějaká odlišná pravidla, právě jak si říkala, v souvislosti s Aláhem, který všechno řekl, který všechno určí, a žena musí jenom podřízeně čekat, co manžel řekne, jak si posel Aláha, jak to má být a nemá být. Podle mě bylo úplně nejlepší, kdyby ta žena odcestovala do nějaké muslimské země sama, nebo s kamarádkou, nebo já nevím, s bratrem, a nějakou dobu tam žila, aby je poznala. Oni, když vás lapají, tak krásně zpívají, to známe. A přijdete tam, je to úplně co jiného. Takže opravdu žít tam, snažit se mezi ty místní chodit, a já si myslím, že by stačilo 14 dní, měsíc, a věděla by, o čem to je. Ono, mnoho Evropanek jezdí, obstarožních Evropanek jezdí do Maroka, do Egypta a tak dále, spíše se tam nechají svést nějakými arabskými čikoly, potom jedou zpátky. Tak to nemyslíš asi tento způsob? Ne, vůbec ne. Jako, být někde v rezortu je trošku něco jiného, mezi místníma a poznat tu jejich mentalitu, jejich kulturu. Tam se to právě nevždy poštěstí, protože přece jenom ta možnost návratu, kdyby se žena rozhodla jet někam s perspektivou rozhodnout se z hodiny na hodinu, že prostě bude chtít jít zpátky, tak aby mohla tak učinit, tak tam je to asi problém, že potom. To asi, no, záleží, jestli by tam jela opravdu třeba jenom jako nějaký zájezd na vlastní pěst, třeba s tím bráchou nebo s nějakým kamarádem, a poznávali by ty místní. Kdyby tam jela opravdu sama, tak je otázka času, kdy nějaký takovýhle zblbne. No, jasně. A to už by se asi nevrátila jen tak lehce. Myslíš, že islám atraktivizuje vlastní náboženství k náboru nových konvertitů k islámu? Pokoušeli se třeba i tebe přesvědčit ke konvertování na islám? To nemůžu říct. To ne, nemůžu říct, že by mě nějak přesvědčovali a nějak chtěli, abych se zahalovala. Jednou mi řekl, že by byl rád, a to už jsme byli ale v Bosně, že by byl rád, abych chodila zahalená jako jejich ženy, i když tam chodili většinou už jenom ty starší zahalený, protože mladší ty už byly trošku tou Evropou asimilovaný, domestikovaný, jak by se teďko řeklo. A to jsem mu řekla, že já jsem jen ráda budu zahalovat, když on přestane chlastat. A to jsem věděla, že nesplní, takže jsem se vůbec nebála, že by mě nějak tomu donutil. To je zajímavé, oni většinou se odvolávají na Aláha k dodržování nějakých zásad islámu a tak podobně, ale že jednou z těch zásad je nechlastat, to v podstatě nedodávají, že? Ne, a já bych řekla, že třeba pil alkohol, ale on opravdu chlastal a nebyl jediný, tam jich chlastalo hodně. Jasně. Opravdu hodně. Jasně. Takže se náboženství, respektive islám, hodí pouze, když se jim to hodí. Ano, přesně tak. Když opravdu oni si myslí, že teď by to mohli vytáhnout, se muslim, tak to vytáhnou, jinak Aláh to nevidí. Jasně, Aláh to nevidí.
Iva Karlíková, kandidátka do Evropského parlamentu za hnutí Svoboda a přímá demokracie, je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Zdraví vás Vítek od mikrofonu. Písnička je na cestě a po ní budeme pokračovat dál. Krásný večer. Iva Karlíková, kandidátka do Evropského parlamentu za hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie, je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Vítáme tu opět. Iva, ahoj. Ahoj, ahoj. A my budeme pokračovat dále v našem příběhu. Kdybychom tady měli připomenout a částečně i zrekapitulovat to, o čem jsme se bavili před písničkou. Kdy se tady Sanadovo chování začalo měnit? Kdy jsi si začala uvědomovat, že ta přehnaná pozornost věnovaná tvojí osobě na začátku byla tak trochu hraná, jenom s cílem v podstatě tě získat a že po tom počátečním dvoření a galantnosti přichází změna jeho chování ve směru k tobě? Kdy takový ten přelom nastal? Bylo to ještě v Německu asi? Bylo to ještě v Německu a vlastně to bylo v tom okamžiku, kdy věděl, že mě má jistou, že jsem těhotná a že už asi od něj jen tak neodejdu. Nebo si myslel, že si mě tím možná pojistil, nevím, ale tam začal ukazovat svoji pravou tvář. Uh-huh. Jakým problémům může žena čelit na počátku vztahu, pokud se rozhodne žít s muslimem? Co bys poradila třeba ženám, na co si mají dávat pozor, čeho si mají vyvarovat a zda vůbec mají akceptovat i v poblouzněné zamilovanosti konkrétní věci ve vztahu s muslimem, které jim připadají zpočátku jako určitá drobná roztomilost s ohledem na to jeho náboženství partnera muslima, ale která poznenáhlu začne stále více vstupovat do každodenního života, určovat nebo řekněme vévodit, dominovat každodenní rutině, řekněme. Každopádně by ta holčina měla dávat pozor a zbystřit v okamžiku, kdy ten muslim začne mít narážky třeba na její kamarády mužského pohlaví. To už, a to třeba začátku může myslet z legrace, ale myslím si, že už tam začíná takový to malinko manipulování s ní. Ona třeba řekne, já bych šla ven s kamarádem, on poprvé řekne ještě možná jako běž, ale proč? A po druhý už jí řekne, hele, mě to nelíbí, ona se ozve, třeba jí ještě na dobře pustí, ale po třetí už, když řekne, že by s ním šla, tak prostě už jednu flákne. Aha. To jsou moje zkušenosti. Neříkám, že jsou všichni stejní, to určitě ne, nejsou, ale já jsem poznala třeba dva, tři z těch stovek, které jsem poznala, tak 2-3 z nich byly jako opravdu strašně hodní. Hodní, nepraktikovali islám, necpali do každé věty, Alláha skoro nezmiňovali, byli hodní ke svým manželkám. Ale já říkám, že třeba u nás v České republice je 95% chlapů dobrých, 5% jsou nějaký takový ty, co by se mi moc nelíbili, a tam je to obráce. Tam je 5%, kteří jsou v pořádku a 95% opravdu těch fanatických muslimů, nebo ne fanatických, ale těch, kteří staví Alláha nad zákon a hrají si vlastně před tou ženou na Boha. To je právě problém, že člověk to nerozpozná i z počátku, kdy může být i několik let ten muslim hodný, pozorný a tak dále, hodný ke své manželce, ale potom, pokud se manželka třeba nebude zahalovat, nebude dodržovat nějaké elementární zásady spojené s islámem, tak může být třeba vysmíván jeho kolegy z mešity, z místní mešity. A nebo imám může říct, že ty jsi špatný muslim, podívej se, tvoje manželka se nezahaluje, chodí, kde se jí zlíbí. To je špatné. Je to pravda, že oni se hodně nechají ovlivnit tím, co řekne imám. Vlastně to byl hodža. A to, co řekl Hodža, to platilo, protože to bylo vlastně přímé spojení s Alláhem. Ano. Ale já jsem tohle zase nezažila. Nemůžu říct, já určitě je to tak, věřím tomu, ale já osobně takovou zkušenost nemám. Co tví přátelé, svěřila jsi se s tvými obavami někomu, k čemu docházelo? Myslím, ne, tedy jsi říkal, že jsi v Německu byla sama, ale byly tehdy telefony v roce 93-94, nebyly takové komunikační možnosti, jako jsou dnes Skype a tak dále, čili člověk nepřicházel s tvými známými nebo se známými z České republiky tak už se do kontaktu a tak často. A mohl použít pouze drahý telefon, ale i tak svěřovala jsi se třeba někomu s tvými obavami, v podstatě i když jsi byla těhotná, jakým způsobem se k tobě zachovala třeba v tom okamžiku, kdy si mu sdělila tu skutečnost, že si těhotná, kopl tě do břicha a tak? Ne, já jsem se s tím nesvěřovala, protože jsem měla velký pocit studu. Já jsem se hrozně styděla za to, že jsem vlastně dopustila to, co se mi děje. A nechtěla jsem, aby si o mě naši dělali třeba ještě větší starosti. Jasně. Takže jsem to vlastně trpěla všechno sama. Pomáhal ti třeba někdo překlenout podobné krizové stavy, které si prodělávala, nebo si podobně jako většina holek, které se něco začaly s muslimem, postupně izolovala třeba kruh nebo okruh
aktivních přátel na jeho známé z muslimské komunity. Je to přesně tak, je to přesně tak. Tím, že jsem vlastně poznala víceméně mezi prvníma, tak jsme měli známé jenom z jeho okruhu. A když jsem se snažila mít známý třeba svoji kamarádku z autoškoly, že jsem v Německu dělala autoškolu, tak to mě vlastně během chvilinky zatrh, že ne, že si to nepřeje, že s tou se kamarádit nebudu. Ale já jsem chtěla říct tomu, tenkrát jsem mamku pozvala k nám. Mamka si vlastně moje myslela, že všechno je v pořádku, že to už se nám narodila Deniska a on neříkám, že by mě byl každý den, to vůbec ne. No a tak jednou do týdne to prostě bylo, že ho to popadlo. A mamka k nám přijela na návštěvu a on stropil takovou scénu, že jsme spolu šli do cukrárny. On tam za náma přiběh, já měla kočárek, mamku, byli jsme v cukrárně na zmrzlině. On tam přiběh a začal, že jsme, teď to nechci říkat, ale lehké děvy a že tam honíme chlapy a že čekáme prostě, až nás tam někdo osloví a takovýhle. A ten teda udělal takový virvál, zmlátil tam mě, mamku teda na to si netroufl, ale musel přijet až jeho otec, aby to vůbec zastavil, protože na nás vytáhl nůž a házal po nás všechno, co v té cukrárně našel, no bylo to hrozný. Bylo to hrozný a to už jsem teda před mamkou nemohla tady, že sám dobře, protože viděla, že to asi nebude pravda. A v podstatě, jakým způsobem se zachovali lidé kolem? Zavolali policii třeba, nebo nějak se to vyřešilo? Ne, byla tam s náma ještě jeho ségra, ta zavolala tátovi, ta jo, ale jinak všichni dělali, že nic nevidí. Aha. A to se mi stalo víckrát, třeba mě vyhodil z autobusu, protože malá brečela, tak mě vyhodil z autobusu, že tam s ní nepojede, protože dítě řve. A ještě mě jako kopnul z těch dveří, no a lidi koukali jenom a nic. Prostě totální nezájem, lhostejnost. Ono totiž každý nadává Čechům, to je zajímavé, že my si nevšímáme okolí, že chodíme, rádi děláme, že nevidíme. V podstatě tady vidíme, že v Německu je to totéž. A to bylo před 20 lety, a co dneska? Hmm. Já myslím, že ty lidi mají strach prostě se ozvat. A vložit se třeba do nějakého konfliktu potom, aby se to neschytali i oni sami třeba. Přesně tak, aby nebyli nazvány rasisty, já nevím čím všichni. No, jasně. Ale třeba zavolat policii, třeba je anonymně, to si třeba nikdo netroufne, to je právě ten problém. Můžu vám říct, že při jednom takovým tom jeho výlevu, kdy mě tekla krev z nosu a odevšad, tak jsem, když jsem se potom dostala k telefonu, už bylo po všem, už, tak jsem zavolala vlastně na německou policii, že potřebuji pomoc a oni mi řekli, no a mlátí vás teď konce? A říkám, no teď ne, to bych vám asi nevolala. No tak nám zavolejte, až vás bude mlátit. Takže to byla reakce německé policie. To jsou teda docela dobří žížkové, teda, jako jo. To znamená, že online přímo přímém přenose, jo, jakože budeš mít asi mobil, tehdy ještě nebyl mobil. To byla pevná linka. To byla pevná linka, takže když tě bude mlátit v obýváku, mám telefon v kuchyni, pevná linka, takže... Přesně tak, to jako zůstává rozum stát, ale přijde sami, takhle to bylo. Ty jsi se potom přestěhovala do Bosny, v té době si už věděla, že ti tam asi nic dobrého nečeká, nebo si ještě doufala nebo měla optimistické představy o životě v Bosně. V podstatě proč jsi se tam odstěhovala z Německa, když už tam to začínalo být takto husté? No, já jsem vlastně neměla kam jít. Já jsem se neměla tady domů kam vrátit. Možná i proto. Ani do České republiky se neměla kam vrátit. Máma ti nenabíhla třeba, že by se mohla vrátit k ním. Ne, nenabídla. Nenabídla, kam jsem mohla, byla moje babička, ale tam měla jedna a s dcerkou 70 letou paní otravovat se mě opravdu nechtělo. Říkám, ale hlavně si za to můžu sama, musím to prostě vyřešit sama. Takže když skončila válka v Bosně a odsunovali uprchlíky, když to řeknu takhle, on měl vlastně status z nějakého toho utečence nebo dočasně povolený pobyt. Takže jeho otec rozhodl, teď prostě pojedeš a mě řekl, ty pojedeš s ním. A říkal mi ještě, věř mi, on v Bosně bude jiný, tady je frustrovaný, tady je prostě v cizím prostředí, v Bosně to bude lepší, tam bude mezi svýma, bude to lepší. No. Mm-hmm. K tomu se potom dostaneme, jak se v Bosně měl, jak to bylo všechno lepší v úzovkách. Ale ještě v tom Německu mě zajímalo, ty si tam nemohla zůstat i s dcerkou Denisou, protože předtím si tam měla být a pracovala si tam. To znamená, že jak je možné, že to potom nešlo vlastně. Ale že se neměla kam jít, ale předtím si tam také žila spokojeně, než si ho poznala. Já jsem se Nada poznala vlastně skoro na začátku mého pobytu v Německu. Uh-huh. A tenkrát v těch letech to bylo takový divoký, než člověk najde práci, přebývá různě a já jsem tam poznala jednu polskou rodinu, tak jsem bydlela u nich. Jasně. Takže to nebylo takový, že bych tam měla nějaký povolení k pobytu, ale tím, že jsem byla těhotná a že se nám potom narodila dcera, jsem vlastně získala to samý povolení k pobytu, jako měl senát, to znamená dočasný duldung, jak oni tomu říkají. A věděla jsem, že jakmile dají pokyn k odsunu těch uprchlíků, tak prostě budu muset taky odejít. Hledala jsi třeba i zastání pomoc u německých úřadů, anebo jsi se na ně neobrátila vůbec? Z pozice toho titulu, že by si tam chtěla zůstat? Ne. Nebo o tom si neuvažovala? Ne. Mně se tam asi nelíbilo v tom Německu. To už si byla tak, řekněme, psychicky zdeptená z toho titulu, že jsi se už rozhodla odstěhovat do Bosny, i když jsi věděla, že tam to bude asi stejné, jako já v Německu. Já jsem to přijmula prostě jako fakt, řekneme, pojedeš a v té době už jsem byla tak
tak na dně psychicky a tak zmanipulovaná, že jsem prostě říkala, no já vlastně stejně nemůžu do Čech se vrátit, no tak co mě zbývá, musím, tak jo, tak pojedu, no. Ale celou cestu jsem ještě přemýšlela, jak drhnout, jak utíct. Jasně. Pořád jsem měla tak nějak, věděla jsem, víte co, rozum vám říká, děláš takovou kravinu, ty to prostě víš, musíš to nějak, musíš utíct, musíš něco, ale ono to nejde tak strašně jednoduchý. Každý řekne, proč si neutekla. Nešlo to, to prostě nešlo. Ještě na cestu do Bosny mě vlastně pas nechal všechno, ale přijeli jsme tam a roztrhal mi, co se dalo, takže já neměla řidičák, ten jsem si lepila izolepu, abych ho potom dala dokupy a pas se neměla vůbec, ten mi roztrhal na kousičky. Po jaké době jsi se do Bosny tedy odstěhovala? Myslím od začátku vašeho vztahu. Potom, co se narodila dcerka Denisa, tak po jaké době to bylo zhruba tak? Po 2 letech, ten čas 93, 95, no. Dva něco. Ano, to bylo v podstatě ukončené to první dějství, Daytonská dohoda, přesně, že tak, rok 95. Docházelo třeba k nějakému soustavnějšímu nátlaku ze strany Senada, případně jeho rodiny, aby si se do Bosny odstěhovala, nebo prostě ti řekli, pojedeš a ty si jela? To více mělo takhle, pojedeš a říkali, musíme to řešit, máme tam dům, ten se musí opravit, prostě jasně. Nikdo jiný tady není, musíš to udělat, ty jedeš. Jak jsi se cítila po příjezdu do Bosny? Jak tě přijala rodina? Jak se k tobě chovali? No, já jsem se cítila hodně špatně, když jsme přijížděli do Karlovace v Chorvatsku. A to jsem teda začala brečet. Vzadu, my jsme jeli naším autem, vzadu spala Deniska. Senad neměl řidičák, protože Allah to neviděl, chlastal, že jo, sebrali mu ho. Takže a to jsme projížděli tou oblastí Karlovace a rozstřílené doby byly napravo, nalevo. To jsem jasně viděla, že teda kam to jedu, tam to teda nezvládnu. Začala jsem brečet a jeho reakce byla, co řveš, a takovou mě vrazil pěstí do spánku. Že... To potěší, ne? To potěší, takže jsem pak se už ani neodvážila brečet, abych vůbec dojela. A přijeli jsme tam v noci a já jsem jenom viděla bláto, rozstřílený domy. Jasně. Strašně takový depresivní pocit jsem měla, hrozně depresivní. A bylo to umocněné tím, že jsem tam vlastně s ním, nedobrovolně, když to tak řeknu, ale donucená. A byla jsem úplně zoufalá. Jak to probíhalo, když jste dorazili? Dorazili jste v podstatě do prázdného domu, nebo tam na vás čekala jeho rodina? My jsme dorazili do domu jeho babičky. A ten byl zachovalý nějakým způsobem, nebo také rozstřílený? Ona tam po celou dobu války byla. Takže ten se jakž takž dochoval a ten dům Senadových rodičů byl asi 50 metrů od jejího a ten teda byl v dezolátním stavu. Ten, když jsem viděla druhý den, že jsme čekali, až se rozední, tak to jsem si říkala, no tohle teda nemůžem v životě dát dokupy. Tam jsi měla bydlet v tom domě? Tam jsme měli bydlet. A vy jste se tam skutečně přestěhovali navzdory tomu, že ten barák, že ta budova byla v dezolátním stavu? No, on s námi jel, Ibrahim vlastně, asi má jeho rodiče, ten si vzal v práci dovolenou, že za 14 dní té dovolené ten dům dáme dokupy. Což se podařilo, ale podařilo se to. Jo. Opravdu. Okna, všechno se dalo dokupy a my jsme se vlastně, když oni odjížděli zpátky do Německa, tak jsme se tam nastěhovali. Do té doby jsme byli u jeho babičky. Měla jsi možnost třeba kontaktu s osobami mimo rodinný kruh Senada, mohla si chodit třeba ven, nebo to si měla zapovězené. I já nevím, jaká tam byla třeba bezpečnostní situace v tu dobu 95. Tam bylo strašně málo, to byla malinkatá vesnička. Aha. Fakt malá vesnička, mohla jsem chodit, protože tam v té vesnici byla vlastně jenom jeho rodina. Tam cokoliv bych udělala, tak bys to hnedka rozvěděl. Jasně. Jak si překonávala třeba jazykové bariéry? Já jsem se naučila strašně rychle chorvatsky, takže já jsem vlastně už po měsíci vztahu s ním mluvila skoro jako oni. A dovolili ti třeba oni kontaktovat tvou rodinu v Česku? Měla jsi vůbec kontakt s vnějším světem? Navzdory tomu, že kde ličky tam dávali dobrou noc, tak bychom to takto měli nazvat. Byla tam pošta, ale to jsem musela jít asi 3 kilometry pěšky a mohla se napsat dopis, to jsem mohla. Jasně. Telefony ještě tenkrát to nebyly zavedený, ale pak taky asi bych mohla. Co mě to mi nebránilo, to nemůžu říct. Ale teda dbala na to, abych napsala vždycky babičce, že se mám hrozně dobře a že je hrozně hodnej. Takže kdy jste vůbec bydleli v Bosně, kde jsi na venkově s podstatně menším komfortem, než na který jsi byla zvyklá v Česku nebo třeba v Německu. Jak vypadalo bydlení, kde jsi žila? Vesnička. My jsme bydleli asi 15 km od Sanského mostu. Od čeho, promiň? Od Sanského mostu, Sanský most. Sanský most. To je pod Bihačem kousek. Uh-huh. A protéká tím řeka Sána. Je to nádherný město, kdyby tam nebyly ty mešity a to takové město, je to nádherný. A těch 15 kilometrů vlastně od toho Sanského mostu byla vesnička, to byl Gorní Kamengrad a část toho Gorního Kamengradu oddělená byla právě tato podvesnička, nebo jak bych to řekla, taková ta osada jejich rodiny. A bydlení vlastně, když jsme ten dům dali dokupy, neříkám,
tam nebylo to vůbec ošklivý, vůbec. Bylo to teda takový to přeplácaný v jejich stylu, koberce s květinama a to jako všude nějaký ty sarapetičky. Jasně. To jako jo, ale měli jsme všechno. Poprvé jsem přišel do toho domu, tak tam byl turecký záchod, vlastně jenom díra. To teda se okamžitě přidělalo na klasický a jinak nic mi tam nechybilo, to nemůžu říct. To nemůžu říct. Takže tekoucí voda, tam byla elektřina také. Všechno, všechno. Aha. A to měli všechny domy tady v té vesnici. To jako, to nemůžu říct, to bylo, víte co, já jsem nebyla na nějakém východě úplně bývalá Jugoslávie, tam se žilo poměrně skoro stejně jako tady u nás, i když to byly muslimové, takže co se komfortu týče, bylo tam všechno. O muslimské části Bosny se tvrdí, že tu platí pravidla, která jsou pro lidi z civilizované Evropy nepochopitelná. Kdy jsi si tuto bolestnou skutečnost začala uvědomovat? Já jsem si uvědomila, až když jsem, to bych ale přeskočila hodně velkou část děje, ale to nevadí. Tak možná pojďme přece jenom chronologicky, protože tato otázka nás posouvá dále právě do té dějové linie, než kterou právě řešíme teď. Ty jsi tady porodila dcerku Dini, to bylo ještě v Německu, potom jste se přestěhovali do Bosny, dostáváme se k výchově dětí. Do jaké míry jsi musela vychovávat dítě v souladu s muslimskou ideologií, aby tě nikdo nenařkl ze špatné nemuslimské výchovy? Víme, jak fanatičtí dokážou muslimové být ve věci víry, anebo si byla svébytnou, nebála si se, chovávala si dítě normálně, zpívala si mu, tancovala, hudbu mohlo kreslit, živé bytosti, zvířátka, lidi a tak dále. Jak to vlastně probíhalo? Úplně normálně jako u nás. Nemůžu, to bych jim křivdila, kdybych řekla něco jiného. To je zajímavé, protože v Německu si nemohla slavit třeba Vánoce a tady no, jo. Kromě Vánoc, ale jako co se týče výchovy, tak úplně normálně. No. Kreslili jsme si toto, jo. To mi do toho nikdo nepovídal, ale co mě hrozně vadilo, že ona mohla všechno. Tady mohla skákat po hlavě malá. A jim by to nevadilo. Já jsem se snažila malinko usměrňovat. Jasně. S čímž teda měli trošku problém, ale nemůžu říct, že by to bylo něco, co u nás taky máme opičí prarodiče, třeba že to řeknu takhle, nebo prarodiče s opičí láskou, jo, že to je úplně stejný jako tady. Nebylo to nějak extra. Jak jsi se vypořádávala s tím, že jsi musela přestat slavit Vánoce, nebo přestala jsi vůbec ty Vánoce slavit sama i s dcerkou Bosně? Když jsme byli tam, tak jsme vlastně neslavili, protože to nemělo smysl. A co třeba svátek, narozeniny? Narozeniny se slavily úplně normálně. Svátek ne, protože oni nemají vlastně jiný kalendář, takže svátek ne, ale narozeniny se slavily úplně normálně. Tak jakže Allah tohle neviděl, že jo? Jasně. Teď se tě zeptám právě na to, co jsem tě ptal před chvilkou, co nás posouvá i dále do děje. Jaké tradice a kulturní zvyklosti islámu si musela začít dodržovat? Kromě asi obligátního nikábu, hidžábu, zahalování, bylo ještě něco dalšího? Tam bylo vlastně jenom sloužit tomu muži. Opravdu mu sloužit a být poslušná a dělat to, co on chce. On v podstatě vůbec neinklinoval k nějaké četbě Koránu třeba, nemodlil se pětkrát denně, to vůbec. Vůbec ne, to ne, to zaplať pánu, to, jako to bych asi nedala už vůbec. Ne. Takže tu v podstatě tu víru nebo tu ideologii muslimskou si brali opravdu, když se jim to hodilo a bylo to jakési, řekněme, světské využívání té víry, nikoli bráno do té religiozní podoby. Ne, jenom když potřeboval, tak byl muslim. Co jsi v Bosně běžně zažívala, pokud bys měla popsat takový ten běžný obyčej, život, který sice ve srovnání se životem u nás příliš obyčejným nebyl, ale klasický den nebo situace, které, jak popisuješ, se podobaly peklu. Ale zkusme nejprve tedy takový ten obyčejný den, co jsi tam všechno vlastně mohla dělat? Protože tím, přece jenom těch podnětů příliš asi nebylo, že? Ne, tím, že jsme byli na té vesnici, tak tam opravdu nebylo co dělat, takže já jsem ráno vstala, ten ještě spal, šla jsem pro dříví, naštípala jsem si, teď nevím, jak to řekne česky, odlage tomu říkají, takový vlastně malý kousky dřeva, že? No a takový ty silnější trošku na zátop, že? Jak jsem musela zatopit, připravit kafe, připravit snídaní, postarat se o dítě. A to mi teda ještě chtěl koupit krávu, to jsem říkala, jako hele krávu, jako buď já nebo kráva, protože to fakt jako já se s ní kamarádím, takže to naštěstí neudělal, ale oběd, úklid, klasické věci. A pak se hodně chodilo na návštěvy, což já na to nejsem moc zvyklá, já ty návštěvy nemusím. No, jasně. Ale tam to bylo každou chvíli. Jak v obchoďáku, jak v průchoďáku, každou chvíli někdo nakouknul. A Ivana, jak se máš? A to a dáme kafe. Tam člověk vypil 20 kafí za den. Však nemá pocit jako soukromí, že? V tom svém bytě. Vůbec. A co vím takhle, co dělali ostatní, tak to samý prostě chlap sjel tamhle do města, nebo si sednul na lavičku, dal si pivo, no a ženská kolem něj lítala. Maximálně co tak loupali kukuřice, to zpomotu do dneška, že ty suchý kukuřice vyloupávaly klasy, zrníčka z klasů, aby měli pro slepice a to byla náplň dne. No. Takový strašně primitivní všechno, hrozně. Můžu jako říct, že jsem to docela i zdegradovala. To jako, to hodně. Jasně.
to člověk potom i třeba v rámci oblékání slaví ze svých nějakých asi zásad, že? Přesně tak. Garderobu. Jakým způsobem se začala ta situace přiostřovat nebo přituhovat? Protože ten jeho otec Sanadův tě přesvědčil v Německu, že v Bosně bude jiný. Kdy se začala ta situace z jeho strany tedy zhoršovat? Měnit k lepšímu, si chtěl říct, ne? Ano, nebo uvozovkách k lepšímu, ano. Tak začal zlepšovat. Ne, vůbec. Už vlastně první den jsme tam, nebo druhý den jsme tam přijeli, tak šel s kamarádama, který vlastně neviděl strašně dlouho na pivo, vrátil se ráno, ožrali, takže jako tam... Tam to bylo úplně to samé a začala si znova na mě vylejovat. Tak prostě já jsem brečela, protože když jsem viděla tu hrůzu, kam se máme stěhovat, tak mě to bylo všechno strašně líto. Zase co brečíš, plesk. Jo, to bylo takový, jasně, že jsem vlastně radši neříkala. Facka útěchy, když se tak řekne. No, to byla pěst útěchy možná, ale ne facka. No, ale tam jsem žádný zlepšení vlastně neviděla. Do toho se vlastně ještě Ibrahim, jeho otec, na mě vrhnul s nožem, protože jsme se pohrali kvůli tomu, že mi tvrdil, že země je placatá. Já jsem mu tvrdila, že teda fakt není placatá. Takže takovýhle, k lepšímu to nebylo vůbec. Vůbec. Naopak, tím, že tam měl ty svoje starý kamarády, tak se tahal pořád s nima. To znamená, že on měl pocit nedotknutelnosti v tom prostředí, protože tam všichni v podstatě se mohli chovat stejně a nebyla žádná represivní možnost, jakým způsobem ho zastavit v tom konání, které vůči tobě používal fyzické ubližování a tak. Přesně tak. My třeba jsme šli s Deniskou po vesnici, tak kolikrát jsem slyšela z jednoho okna, jak žena řve, jak křičí prostě bolestí z druhého okna, takže to bylo úplně normální. Tam prostě byl mezi svými a podle toho se choval. Setkávala jsi se třeba i s nějakými dalšími ženami, které by prožívaly to tež? Jste si třeba sami sebe nějakým způsobem vyhledávali právě v tom vašem trápení, které jste měli? No víceméně, že to byla vesnička, kde byli všichni příbuzní, tak ani ne, ale tam stačilo říct, jakože oni to viděli, že mám třeba monokla a jasně. Fadila měla taky monokla a říká mi, to si zvykneš, to prostě tohle on to tak nemyslí, a to si zvykneš. No nezvyknu si, na to si nejde zvyknout. Jasně. Byly právě tohle ty situace, které tě přiměly uvažovat o tom, že jsi chtěla od něj odejít, anebo k čemu docházelo, co v tobě umocňovalo ten pocit, teď už přece musím odejít, tohle byla už ta poslední kapka. Já jsem chtěla odejít pořád, ale tím, že mi vlastně roztrhal pás a sebral mi řidičák, neměla jsem auto, byla jsem vlastně úplně závislá na tom, co udělá on. Peníze jsem taky vlastně neměla, neměla jsem nic. A to on vlastně chtěl, abych já nemohla od něj odejít. Ale poslední kapka, když jsem si řekla, hele holka, takhle už to nejde, nebo tě zabije, byla, když přinesl mi štěňátko, jsem chtěla malý štěňátko, to mi teda přinesl, to mi udělal hroznou radost. To štěňátko pobíhalo kolem baráku a někde sehnal mrazák. Přijel s tím mrazákem, s kamarádem a táhli ho po schodech na verandu a to štěňátko si jim připletlo pod nohy. To ho naštvalo, praštilo s mrazákem, mě chytnul za vlasy, přitáhl mě do kuchyně, spod gauče vytáhnul nějaký samopal, namířil mi ho takhle na čelo. Do dneška vidím tu studenou šedivou hlaveň, jaký mám tady takhle. A to jsem začala křičet, říkám, víš co, zabij mě ty hajzle, zabij mě, udělej to, ať mám klid, udělej to. Přiběhla tam jeho babička, nejhorší bylo, že celou dobu se na nás koukala malá Deny. Ta brečela, stála v rohu, brečela, přiběhla tam jeho babička a začala na ně jako, co to děláš? A já už mě to bylo fakt v tu chvíli jedno. Ať mě zabije, protože jsem viděla, že nemám šanci utíct, radši být mrtvá, než takovýhle trápení. No, najednou tu hlavu dal dolů, sednul si, začal brečet, odešel. A já jsem si říkala, holka, teď musíš prostě utíct, nebo to jednou opravdu přijde. Takže jsem počkala chvíli, než bude tma, vzala jsem pár věcí, co jsem mohla, vzala jsem Denisku a... K tomu se dostaneme po písničce, ještě k tomu tvému útěku. Ale myslíš si, že tyto jeho situace, kdy on z prudké agresivity, výbuchu hněvu, namíření na tebe samopalu, hned během okamžiku, během několika vteřin se zase stočil do toho uzlíku, kdy začal brečet a tak dále, že to je podmíněné jaksi výchovou, náboženstvím, respektive doktrínou islámskou, kdy oni mají pocit neomezených vládců nad životem ženy, anebo že měl opravdu nějaký psychický problém, který i by byl možný nějakým způsobem kodifikovat nebo diagnostikovat u nás, že prostě tohle není normální. Tak to v tom případě by ale museli být psychické ordinace ve všech těch muslimských zemích pořád narvaný. Jo, to není psychický problém, to je prostě daný výchovou, daný tím, v čem oni vyrůstají.
Iva Karlíková, kandidátka do Evropského parlamentu za hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Posloucháme její vypjatý příběh a ten rozdělíme, abychom to jaksi vydýchali. Dáme si písničku od mikrofonu a zdravý Vítek a po ní budeme pokračovat dále v našem povídání. Vrhneme se do závěrečné části našeho rozhovoru. Příjemný večer. Písnička nám dohrává, jsme tu zpátky. Od mikrofonu a zdravý Vítek. Posloucháte stále Svobodný vysílač, který je vaším společníkem a naším společníkem, který nás provází dnešní večer, je náš dnešní host Iva Karlíková, kandidátka do Evropského parlamentu za hnutí Svoboda a přímá demokracie. I vy víte ještě jednou po třetí u nás. Ahoj. Tak a jdeme na poslední etapu tvého příběhu, tvé životní pouti, která začala tady v Německu, potom si ji zažívala v Bosně a potom částečně i v České republice. K tomu všemu se samozřejmě dostaneme, ale ty popisuješ nebo popisovala si, abychom posluchačům připomněli, že tě několikrát skoro připravil o život. Co tomu zavdělo příčinu k takovému výbuchu násilí a agresivity z jeho strany? To jsme probrali před písničkou. Tato situace ale nebyla ojedinělá. Snažil se tě pouze být tlouc třeba tak, aby to na tobě nezanechávalo viditelné stopy, které by pak musel těžko vysvětlovat rodině, nebo se ani o to nesnažil, bylo mu to v podstatě jedno? Jemu to bylo úplně jedno, protože on vlastně nikomu nic nevysvětloval. Tam táta mlátil mámu, brácha mlátil ségru, takže jo. Tam to bylo úplně normální. Jasně. Takže čím víc, možná bych řekla, že i byl pyšnej na to, když jsem měla nějakého pěkného monokla, že se mu to hezky povedlo. Docházelo k těmto vyvětým situacím před nějakými svědky? Věděl o tom třeba někdo z rodiny? A víceméně všichni, protože když to na něj přišlo, nebo když jsem já udělala něco špatně, tak tam mohl být třeba samotný Allah, on by mě zmlátili před ním. Tomu to bylo jedno. Prostě já jsem zhřešila a musela jsem být potrestaná. A snažila jsi se třeba potom i působit anebo chovat se naprosto nevýrazně, nevybočovat, nedělat prostě skoro nic před ním tak, co by ho mohlo třeba nějakým způsobem vyprovokovat? Určitě snažila. Přizpůsobovat se svoje chování? Snažila jsem se, já jsem byla vlastně úplná troska, já jsem byla bez sebevědomí, já jsem neměla svůj názor, nebo uvnitř jsem ho měla, ale nesměla jsem dát najevo, protože bych zase byla bytá. Třeba tam byl spouštěč i to. I snažila jsem se opravdu nedělat žádnou chybu, ale zapomněla jsem vyndat chleba z mrazáku. A pán Tvorosta si neměl na co namazat máslo. Musel čekat chvilku, než mu to rozmrzne. A to byl třeba další důvod, proč mě zmlátil. To znamená, že i nejenom dělat něco, ale i nedělat nic může vyprovokovat tu příčinu. To všechno. A nikdy nevíte, z jaký strany to přijde, proč to přijde. To prostě to je. Špatně se nadechneš, špatně se podíváš, ano. Staneš dřív, než by si měla stát třeba. Se mu něco nelíbí a je to. Snažil se ti někdo třeba pomoci, zasáhnout, anebo to nesměl dělat podle muslimských pravidel, je to otázka pouze mezi mužem a ženou? Ne, oni se mi snažili pomáhat, ale paradoxně to byli takoví, kteří doma mydlili zase svoje ženy. Prostě na cizí... Pomáhat jakým způsobem? Že třeba mě bránili, odtrhli mě od Senada nebo Senada ode mě. Jo. Ale protože říkali, jako, že žena se nemlátí, no ale od jejich manželek jsem zase věděla, že to sami dělali oni jim, to já to prostě nepochopím. Nechápu. To je takový pokrytecké předstírání před sebou sama. Pokrytce, ano. Vlastně, že, Řeší se vůbec tyto konflikty v islámu? Neexistuje asi něco, psychologická poradna. Řeší se to tam vůbec, anebo v podstatě se to bere jako běžný každodenní kolorit, nebo téměř každodenní kolorit? Já nevím, jak dneska, ale tenkrát se to tam vůbec neřešilo. Prostě tak to bylo, měli to zažité, tak to fungovalo, policie nepomáhala, to bylo něco jako v Německu. Prostě u nás je to normální, tak si zvykej. Teď mě napadlo, nesnažili se oni třeba po nějakém čase apelovat na to, že by tvé dcerce Denise měly udělat obřízku třeba? Ne, vůbec ne. Jak se islám vypořádává s bitím ženy? Jen odkážu na Súru 4, verš 15, trestání hanebné ženy. Jak je to tedy s bitím ženy a z jakého důvodu může muž ženu bít? Myslím, jestli jsi si to nějakým způsobem ověřovala z náboženského pohledu Koránu. Já jsem Korán nikdy nestudovala a řeknu ti proč, protože mě už tím, co jsem zažila všechno, mě už je ten Korán tak odporný, že to byla nejkrásnější kniha na světě, jak si prostě nepřečtu. Takže já jsem potom nepátrala, ale tím, že tam to bylo vlastně všude, kolem sebe jsem viděla, jak to chodí, tak nevím, jestli je ta sutra prostě v pořádku, jak to Mohamed myslel, jak to bylo, nevím, ale oni to prostě takhle vyložili. Žena je podřadná a řeknu jednu věc, včera mě přišla krásná reakce na moji knížku z Jordánska, mě psala paní. Psala mě paní, že si ji přečetla jedním dechem, že jako je strašně ráda, že teda žije v Jordánsku už 30 let, že ona sama měla štěstí, že až takhle hrozný to neměla, ale napsala mi, že opravdu vidí i tam a tam vládne vlastně mírná forma islámu, že vidí i tam, že ženská je něco strašně podřadného.
tam vládne monarchie. Když ve vztahu dojde k násilí na ženě, za které se bude muslimský partner další den pokorně omlouvat, což se vlastně přihodilo i tobě poprvé, jak by se měla podle tebe žena zachovat? Je něco jiného, když tě zbuší vymaštěný český pepík, který přijde nalitý někde z pajzlu, přičemž násilí na ženách je u nás trestným činem, že jo, samozřejmě v našich zeměpisných šířkách, v naší civilizaci. A je něco jiného, když k tomuto napadení dojde ze strany muslima, za kterým stojí vlastně celá jeho rozvětvená rodina, komunita, potaž moji komunita. Tak je logický předpoklad k tomu, že nezůstane jen u jediného incidentu. Jak se má taková žena zachovat, co bys doporučovala, jak postupovat, nebo jak si postupovala ty v těchto případech na začátku, potom i během toho. My jsme si řekli, prozradili, že ty jsi se snažila samozřejmě nevybočovat, nezavdávat jakoukoliv příčinu k tomu, aby se vyprovokovala k nějakému výbuchu, agrese, násilí. Ale co by si poradila ženám, když se jim něco podobného stane poprvé? Já si myslím, že jednou ještě se, je to strašný, ale jednou může ulítnout každý. Jako vůbec netoleruju nějaký jakoukoliv formu násilí. Jasně. Ale pochopím, že třeba člověku ta ruka ujede facku, dá facku. Neříkám, že jí zmydlí do bezvědomí. Jasně. Jo? To už bych prostě, já s dnešníma zkušenostma bych už na podruhý nepřistoupila nikdy. A to samý poradila holkám, který by měli podobnou zkušenost, prostě nevěřte jim, protože to lepší nebude. Nebude to nikdy. Oni jenom slibují, poruší. Jasně. A tím vlastně tu holku dostávají do takové pozice, že ona už se vlastně bude cokoliv říct, cokoliv udělat, aby nebyla trestaná, naprosto vygumovaná. Jak by se reagovala na argument, že v českých domácnostech je také domácí násilí, i když máme mechanismy samozřejmě, jak se s tím vypořádat, když to v islámu žena nesmí o bytí hovořit, má to zakázané, je to haram. Jak by se reagovala na tohle srovnání? V podstatě, že v českých domácnostech je také domácí násilí. Já vím, že něco podobného zažije i kolikrát česká žena s českým pepíkem. Pokud se nebojí proti tomu něco dělat, tak tady má zastání u úřadu. Ano. Což tam teda není. Ano. Ale nesmí se bát, pokud se bojí, tak je na tom úplně stejně, jako kdyby byla s muslimem. To je ten problém, prostě nebát se. Aha. Nebát se a jde jenom o nás, žijeme jenom jednou. Musíme být trošku sobecký, myslet na sebe. To je přesně. Jaké byly vůbec možnosti tvého útěku? Začal on třeba něco tušit právě o útěku s dcerkou, od něj si uvažovala? Začal on něco podobného tušit třeba? Ne, on si myslel, že to neudělám. On si myslel, že už jsem tak zvyklaná, že už k tomu nenajdu sílu. A hlavně, když mi roztrhal pas a řidičák, tak on nevěděl, že jsem si ho našla a slepila ten řidičák. Aspoň jasně. Nějaký doklad jsem měla. Ale myslím si, že to neměl ani tušení a o to horší to potom bylo, když mě tam nenašel. To prý vyvádělo jako hodně, to vím, že on zdemoloval pomalu celý barák. Co tam opravili, tak se zase znovu zbombardoval. O tom jsme právě skončili před písničkou, dělali jsme to trošku napínavější, když v tomto případě nechceme být v roli bulváru typu Blesk, ale přece jenom. Tak jak se ti nakonec podařilo utéct? Jaké prostředky si k tomu nebo proto musela použít? Přece jenom přes hranice do Evropské unie, bez peněz, bez konexí, to asi příliš nešlo, nebo se pletu? Já jsem měla víc štěstí než rozumu, to mám jako opravdu opravdu do dneška, ale... Jak to probíhalo ta cesta, když jsi se v noci rozhodla, že utečeš? Zbalila jsem si igelitku, protože navíc nevěděla jsem kam půjdu, nevěděla jsem, co udělám a ta cesta s nějakou taškou jsem opravdu nechtěla, prostě co nejnutnější pro malou, vzala jsem malou, přeběhli jsme dvůr a přes kopec bydlela Senadova teta. A její manžel, to byl jeden z těch mála, který byl opravdu hodný. Jo, tam vím, že se nikdy nic takového nestalo jako mě. A ten mě teda naložil do auta, odvezl mě aspoň za Slanský most, za město, říká, hele, dál nemůžu, musí si prostě poradit sama. Tak vyhodil mě tam, tma všude jako v pytli, tak jsem prostě šla nějakou cestou, která tam byla, šla jsem, v tu chvíli mě bylo úplně jedno, kam dojdu. Já jsem prostě... neměla ani tušení, jestli třeba se nevracíš třeba. Ne, to jsem věděla, to jsem věděla, že jako tam, že a já jsem měla cíl dojít do Záhřebu nebo dostat se nějak do Záhřebu na ambasádu. Musela jsem. Nic jiného mě nenapadlo. To už byla bezpečná zóna v podstatě, že? A zastavilo auto. Já jsem teda nestopovala, ale zastavilo auto vedle mě a ve mě hrklo. Já myslím, že to je Senát. Že mě našel. Teď jsem říkala, skočím do pankejtu, nebo co? Takhle jsem měla malou na rameni, spící, v ruce tašku, teď to auto vedle mě. Říkám, ježišmarja, no tak přinovši mě zabije, no co? Ale vykoukl takový pán a ptal jsem, jako co já sama tam v noci s dítětem, tak jsem mu bezkrátce řekla, že prostě musím odjet, musím se dostat do Záhřebu, že nemám vůbec nic. To byl další z těch hodných muslimů. Nevím teda, jak se potom choval doma, to ne. Vzali mě k ním do města, který bylo asi už 50 km vzdálený od Slanského mostu, tam jsem teda byla v bezpečí. Jo. A měli známého řidiče, který je
jezdil linku Kluč Zagreb. A ta linka jezdila jenom ve středu. To bylo asi v sobotu, nebo už jsem tam u nich byla asi 3-4 dny. Jasně. Nechali mě tam s malou přespat, dávali nám najíst, starali se o nás. A dokonce s tím řidičem domluvili, že ačkoliv nemám pás, takže mě nějako převezl přes hranice. A on to dokázal. Jakým způsobem to probíhalo na té hranici, kdy tam chodil pasový úředník a kontroloval lidem pasy, zároveň mají platný? No, já myslím, že mu něco strčilo. Že mu něco strčilo, že mě vlastně nechal úplně stranou. Že to tam takhle ještě fungovalo a hrozně mi tím pomohlo. Já jsem teda zaplatila, tenkrát jsem měla na ruce samý zlatý prstínek, takže všechno jsem sundala. Aha. Těm lidem jsem to dala, říkám, tady já nemám nic víc než tohle. Zaplatila jsem vlastně aspoň tímhle a musím říct, že nebýt těch lidí, tak nevím, co by bylo. Hmm. Nevím, kde bych byla dneska. Tak to jsi měla opravdu teda velké štěstí. Ty jsi se dostala do Záhřebu a jakým způsobem jsi tam potom našla ambasádu, nebo oni tě dovezli až k ní? Ne, to byla klasická linka, zastavili na autobusovém nádraží, vyhodili mě tam, tak jsem se ptala, kde je ambasáda česká, takže mi tam lidi nasměrovali, ale já tam přišla už pozdě, už po zavírací době. Aha. Takže mi ten vrátník řekl, musíš přijít zítra. A teď co? No tak jsem se vrátila zpátky na to nádraží autobusový, protože ten pan řidič říkal, že pojedou domů zpátky zase až zítra, že tam budou spát. Uh-huh. Tak jsem tam přišla, mě viděla a říká, tak co, vrací si s náma zpátky? A říkám, ne, jako to se fakt nevrátím, ale jestli můžu s váma s malou aspoň přečkat noc v autobuse, abych se mohla ráno. Takže to mi dovolili, tam jsem teda zažila taky takový incident, kdy mě ten druhý řidič chtěl znásilnit. Tam to nebylo vůbec příjemný, ale no. Jakým způsobem jsi se ubránila, pokud... Pomohl mi ten hodný řidič. Jo, tak. Ten, který mě vlastně pomohl přivít přes hranice. Uh-huh. Ten mě pomohl a dostala jsem se na ambasádu druhý den. Tam jsem musela vysvětlovat, kdo jsem, proč tam jsem. Oni se zavolali mojí mamce do Plzně. Ověřili se totožnost. Mamka potom poslala nějakou peníze na účet, nebo jak to bylo, to už přesně. A oni mi na základě toho dokladu o zaplacení mi dali peníze, vystavili mi náhradní rychlý pas a nasměrovali mě na vlak. Věděla matka tvoje, že si prožívala podobné peklo, nebo se s tím obeznámila právě poprvé, když jí zavolali, kontaktovali jí z té ambasády do Plzně? Ona si asi tušila, já jsem s ní nemluvila po tom, co jsem byla v té Bosně. Po tom incidentu, který se přihodil právě v Německu v cukrárně, tak ta si tušila. Já myslím, že měla jasno, jak tam žiju. Hmm. Co se stalo se Senadem po tvém útěku do Čech? No, slyšela jsem, že, jak jsem říkala, rozmlátil dům z Teky a mám takový pocit, nebo to už vím, že spřádal plán, jak dostat aspoň malou. Já myslím, že o mě mu potom už vůbec nešlo, ale šlo mu o cel, že jsem se já odvážela mu vzít dítě. A pak jsem teda bydlela v Trutnově u babičky, nakonec tam stejně skončila a jednoho krásného dne přijela asi má s Ibrahimem, což byli jeho rodiče. Oni jak byli v Německu. Jak se dozvěděli, kde bydlíš? Můj taťka jim to řekl. Aha. Můj taťka, protože tenkrát mu Ibrahim slíbil nějaký auto, tak si myslím, že to bylo nějaký kšetování s ním. Jasně. Moje babička říkala, za Marečku prodala dcerečku. Aha. Jo. Ten jim to prostě řekl a našli mě. No a tak jsem si říkala, dobrý, že jsou tady, tak že půjdeme do cukrárny. S ním a teda jsem chtěl udělat vstřícný gesto. Jako, nemůžu říct, kromě toho incidentu, že mě chtěl podříznout, byli na mě tak nějak jako vesměs docela hodní. Jasně. No a než jsem se stačila oblíknout, tak už byli s malou pryč. Takže všechno bylo zbytečné. A já jsem nevěděla, kde. Já jsem 2 měsíce nevěděla, nemohla jsem zjistit, kde to dítě je. V Německu mi to nikdo nebral. Oni překonali hranice v pořádku? Překonali, protože oni to plánovali a nechali si malou zapsat do jejího pasu jako dceru. Aha. V Bonu vím, že byli na pak jsem se dozvěděla, byli v Bonu na ambasádě a řekli, že prostě šlo všechno za peníze tenkrát. Uh-huh. A tam vůbec, tam to byl divoký západ, tak uh-huh. Tam šlo všechno. Takže oni ji unesli do Bosny zpátky. No to jsem ale já vůbec nevěděla, 2 měsíce jsem opravdu nevěděla, kde ona je. Yeah. A volala jsem bráchovi, segře, jeho příbuzným, prostě nikdo mi nechtěl nic říct, protože říkali, my nemůžeme, oni by nás zabili, my nemůžeme, my ti prostě neřekneme. Až mě potom poradila jeho sestra, Seka, ať zavolám do Mnichova dalším příbuzným, dala mi telefonní číslo. A ta jedna teta mi říkala, hele, oni jsou v Bosně. No a taťka mu chtěl asi napravit to, co provedl, tak prostě okamžitě jsme vzali auto, jeli jsme do Bosny, ale tam nám ji nechtěli dát. Jsme tam přijeli, já jsem si říkala, že teda radši zajdu na policii, věřila jsem tomu, že by mi mohli nějak pomoct, i když po těch zkušenostech, no ale zkusila jsem to. Přijeli jsme teda na ten dvůr, k domu, kde bydlel senát. A malá tam nebyla, že s babičkou, protože ještě, aby se nabíjí sám nezvládl, tak zůstala jeho matka, místo, že nejela do Německa, zůstala s ní v Bosně. Že s jeho matkou a že mi neukáže a takovýhle a policajti říkají, no ale u nás je zákon takový, že prostě to je ženská, to je dcera, to je ženského rodu a ta zůstane s otcem. A říkám, no to je přece nemožný, já jsem máma, to dítě je Čech, to je Češka, já ji mám v pase, no to paní má taky v pase. No. A to je pravda, že jo?
Takže jsme odjeli bez malý, já jsem ji viděla, povídala jsem si s ní a asi máma mi slíbila, že ji přivezou. A mě nezbylo nic jiného, než jí důvěřovat, protože... Když ji odvezli, tak ti slíbili, že ji přivezou, tak... Že jenom chtěli, aby ji viděl i senát. Jo, takhle. Takhle mi to zdůvodňovala. Ona nebyla zlá, ona ne, ale ty všichni okolo. Hmm. Ona trpěla vlastně stejně jako já. Jasně. Z jakého důvodu skončil Sanat za mřížemi ve vězení potom, protože on skončil ve vězení také jednoho času. A to bylo hezký, to byl tady zavřený ve vyšetřovací vazbě. No, protože mě malou opravdu přivezli, slíbili a splnili, přivezli mi ji a toho asi hodně naštvalo, takže se nějak dostal do Čech. Našel si mě a já jsem šla tenkrát z noční, dělala jsem v Siemensu, šla jsem s kamarádkou s Helenkou, otočila jsem se nenápadně, jenom to říkám, hele, za náma jde Senat, jako. Říkám, to je, co by tady dělal Senat, dítě ráno, půl sedmý ráno, tma, co by tady dělal, říkám, já tu chůzi poznám, to je prostě on. A viděl, že jsem ho viděla, přiběhl, dal mi takhle nůž na krk. A teď mi dáš malou okamžitě, nebo tě podříznu. Tak jsem začala přemýšlet, říkám, jo, já tě tam dovedu. A schválně jsem to vzala kolem náměstí. Jasně. A na náměstí tenkrát v té době na rohu měli stanici městský policajti. Tak jsem si říkala, je půl sedmi ráno, občas jsem je viděla takhle, že chodili, kdybych měla štěstí, opravdu jsem měla štěstí, víc než rozumu, stál tam jeden policista, nebo strážník dneska, tak jsem zakřičela, že mě chce zabít. Viděl nůž, viděl všechno, spacifikovali ho a dostal se do vězení, od té doby jsem vlastně měl klid. Prostě, takže šelma narazila na šelbu, to je super. Jsem pocítil, jaké to je občas. No. Ty jsi tady začala žít v České republice, našla jsi si práci jako kontrolorka ve společnosti Siemens. Když už jsi se tady domnívala, že ty a dcerka Denisa máte všechny útrapy za sebou, přišla potom nabídka, aby jsi se vrátila do Bosny jako tlumočnice pracující pro české vojenské jednotky, které dohlížely na obnovu válkou zničené země. Jednalo se konkrétně o stabilizační jednotky S4 v Bosanské Krupě. Byla to taková krutá hra osudu, když ti ta nabídka přišla. Co hrálo roli ve tvém rozhodnutí, že ji nakonec přijmeš, tu nabídku? Co převážilo? Já jsem tam vlastně už chvilku pro S4 pracovala, nebo spíš pro IPTF, když jsem tam byla během těch dvou měsíců prvních, ale to skončilo hodně rychle. Takže jsem, ale už za tu chvilku jsem si stihla udělat pár kontaktů. A kapitán, kterého jsem potom potkala v Čechách, bydlí v Jaroměři. A tam mi právě řekl, že se tam vrací, jsme se potkali úplnou náhodou na tržnici, že se tam vrací a že potřebuje někoho, kdo mi sebou chorvatsky, jestli bych nešla dělat tu překladatelku, to říkám, tyjo. Nechtělo se mi, ale to, že jsem bydlela u babičky v 1-1. Jasně. Bylo to strašně, strašně důležitý osamostatnit se a to bych jako kontrolorka v Siemensu za 9 000 v životě nedokázala. Mm. Takže řeknu... Kolik bylo tady? Už mám 25, 26. 26. No, to bylo v roce, řekněme, 97. 97, ano. Mm. To byly záplavy na Moravě, si pamatuju. 97. No, to jsem asi byla v té Bosně už. Jasně. Mm. No, takže ty jsi se rozhodla tady, že pojedeš zpětně do Bosny, ale pod ochranou kontingentu. Tak, ale ono mi bylo přislíbeno, že budu v srbské části, že budu vlastně, že nebudu v té muslimské, ale že budu srbský. A byla jsem taky, byla jsem na Ljubi chvíli, ale pak mě převelili na Bosanskou Krupu a to bylo vlastně jenom 70 km Bosanského mostu. A my jsme jezdili na inspekce, což se kontrolovali sklady, munice, všechno, už byly nějaký, já bych řekla, jako inventury všeho, co ta jejich armáda má na různé jednání s policisty místními. Aha. A tam jsem na něj narazila, nebo spíš on narazil na mě. Vysledoval mě, kam jedu. A... On se tedy nějakým způsobem dozvěděl asi od nějakých zpřízněných osob, které ho znali. Je to možný. Tam z toho kontingentu. Každý, takže z kontingentu našeho určitě ne. Z našeho určitě ne. To naši by neudělali, ale spíš mě tam třeba někdo viděl, nebo... Jasně. Ale já si myslím, že asi spíš mě tam jenom zahlídnul on v tom autě. A pak to je tedy náhoda, že zrovna to takto způsobem dopadlo. Určitě jsi se obávala, že se tě senát bude pokoušet vyhledat, přesto si ale zřejmě doufala, že k tomu nedojde. Ale i kdyby tě vyhledal, tak on tě v podstatě nemohl nutit nějakým způsobem k tomu, aby si se k němu vrátila, ne? Ne, nutit ne, ale zblbnout, jo. Opět mě zblbnul tím, jak to uměl. No, byla jsem hloupá, nechala jsem se po druhý vlastně zblbnout. On tě pak nakonec tedy našel, jak se k tobě vlastně vůbec dostal. Ty jsi přece jako tlumočnice musela být pod ochranou vojenského kontingentu, tak jak se k tobě dostal?
přes bránu, oni jako kluci, no, víte co? Nepustili. Ne, nepustili, že ho nepustili, ale on vlastně na tu bránu vjetil obden. Mi tam nechával vzkazy, nechával mi tam kitky, nechával mi tam jandárečky, ale o to, já jsem to nechtěla. Ale když už to podle něj trvalo asi hodně dlouho, když jsem ho nějak vůbec nebrala v potaz, tak začal vyřvávat, že nás tam zabije, že tam hodí bombu a takovýhle. No a si to přestalo líbit veliteli kontingentu. Tak mě řekl, prosím tě, něco s tím udělej, nebo pojedeš domů. No tak jsem byla odhodlaná, že teda si s ním promluvím, že se s ním potkám tváří v tvář. A už když jsem tam šla na tu bránu, když teda přijel, kluci mě zavolali, že tam zase je, tak jsem na tu bránu šla, říkám si, a já mu řeknu prostě, že jo, že ho nechci v životě vidět a třeba mu i dám pěstí, já jsem byla tak strašně jako silná v kramflecích. No a vyšla jsem ven, rozklepali se mi kolena, začala jsem se třást a bylo to asi v prčicích. Vrátilo se mi všechno to a zase ten strach. A to bylo strach, beznaděj, zoufalství, co si prožívala předtím a jak se mohla tedy jim nechat zblbnout, nebo kdy přišel ten proces, kdy v podstatě ty si vybovalo všechno to negativní, co bylo ve spojení s ním, co si prožívala, jakým způsobem tě ubližoval, byl tě, a mlátil tě a kdy si se rozhodla, že s ním půjdeš zpátky. No to je přesně to, co říkáš, ten strach. Ten strach. Ze strachu, to nebylo, že jsi nechala zblbnout. Jako... Taky to bylo jedno s druhým, ale já to prostě nevysvětlím. Takhle se mi na to hodně lidí ptá a když já na to nemám úplně odpověď, kdo to nezažil, tak to nedokáže pochopit. Tam je to takový strach z toho, že když to člověk nebo když to ženská neudělá, takže že si opravdu najde a zabije jí. Do toho zase ta galantnost a já tě miluji, já bez tebe nemůžu být. Jako říkáš si, jestli myslí to vážně, třeba už opravdu pochopil. Už prozřel, jasně. Jo, je to takový všechno smíchaný dohromady. Vůbec nevím, proč vůbec. A jak to setkání vlastně probíhalo mezi vámi? Co ti on sdělil, když jsi se s ním rozhodla tady odejít, protože to si nemohla také přerušit závazek, který jsi měla ve vztahu k tomu kontingentu, že se rozhodneš ze dne na den, že půjdeš pryč. Ne, já jsem mu jasně řekla, že když bychom se dali znovu dohromady, jsme se o tom povídali, že v Esforu zůstanu. A on jako, že s tím nemá problém, že budu ráno dojíždět, třeba 70 km, že mě klidně bude vozit, anebo že na víkend budu doma, jako v tom Graditi u něj, a přes týden budu vlastně v Bosanské Krupě na základně. A to se potom stalo, dodržel to? Já jsem tam pak byla fakt jenom chvíli u něj, dodržel to dodržel. To já jsem pracovala dál. Aha. Pracovala jsem dál, ale byla jsem tak strašně hloupá, já jsem tam zpátky dovezla malou. A on ji použil jako záminku k tomu, že tě chtěl k němu připoutat. Mm-hmm, přesně tak. Jak se ti podruhé podařilo s malou utéct? Sloužil ti jako pomoc právě kontingent? Hodně, protože kluci věděli, co prožívám, věděli, já jsem se tím netajila a... Když mě tenkrát bodl do zad senát, protože údajně jsem za to mohla já, ale nabourala sousedka svoje auto, já jsem ji nechala řídit, i když neměla řidičák, ale bylo to jejich auto, jasně. Chtěla to vyzkoušet, nabourala. A to dostal senát znovu takový záchvat a začal mě bodat do zad. To tam byl za mnou Ibrahim, odvezl mě do nemocnice, vrátili jsme se a já jsem říkala, prostě já to nedám. A hrozně jim pomohla Séka, sestra jeho, Senada a naši kluci, který vlastně malou převezli přes hranice úplně v tom vojenském autě, úplně jsme nemuseli. Oni tam pro ní jeli v podstatě oni sami, že? Tak oni si nedovolili jim jí nedat asi. Ne, to jsem si já dovezla na základnu, to mám. Ale vlastně ze základny, protože jsem věděla, že on bude před základnou stopovat, bude nás tam hlídat, bude kontrolovat, kdy my pojedeme. Takže z té základny do Chorvatska nás vlastně odvezli vojáci. To potom si přerušila tvoji práci na kontingentu právě z obav, že by se ta situace mohla nějakým způsobem stupňovat, eskalovat a radši si odjela tady do České republiky. Ne, já jsem malou nechala u babičky, vrátila jsem tam zpátky, protože jsem pořád ještě neměla na peníze na ten byt. Jasně. Tak jsem tam vrátila zpátky, ale on nedal pokoj. Pak byly rotace, ta brigáda, která tam byla předtím, odjela, přijeli noví kluci a ten velitel říkal, hele, tuhle tu kamarádku, jako já to tady nesnesu. Jasně. Takže jsem jela domů. To je zajímavé, že v podstatě oni nemohli nějakým způsobem spacifikovat jeho, že neměli oni nějaké prostředky k tomu, aby se vypořádali s jedním takovým jedincem a chtěli tam uspořádávat nějaké válečné nebo poválečné konflikty, které by mohly vznikat. To je hra na vojáky, no. Já to tak vidím. To je hra na vojáky. Ty mise jsou úplně zbyteční. Z jakých okolností jsi se potom následně odstěhovala do Německa, kde jsi potom pracovala jako referentka cestovní kanceláře? Ale to už nemá se Senadem nic společného. Jo, to už je. Ale to nevadí, to já jsem dělala vlastně v cestovní kanceláři a v rámci výměnného pobytu jsem šla do Cottbusu do Německa. Jasně.
Ty jsi se vdala podruhé a dnes s tvým současným českým manželem Martinem vedeš dceřinou společnost německé firmy na výrobu kojeneckých potřeb. Takže dá se říci, že jsi konečně zakotvila ve spokojeném přístavu v Zátiší. Jsme spolu skoro 11 let a neměnila bych. Dneska fakt ne. Kolik let je tvojí dceři Denise dnes? 25. 25 a už má dvě děti. Já jsem dvojnásobná babička. Teď s Martinem jsme dvojnásobní prarodiče. Takže má také rodiny a dospívajícího syna, dospívající děti. Jak jsou staré její děti? Emičce bude 5 a malýmu teďkom 3 týdny. Takže ještě miminko. Tak to je čerstvá záležitost. Pamatuje si třeba ona, Denisa, něco z těch pohnutých dob, nebo byla tehdy ještě příliš malá? Ona byla malinká, ale má útržky, které si pamatuje. Jo. Třeba si dobře pamatuje, jak jsme utíkali, protože ona měla na nohách dřeváčky, oni strašně klapali. A to si pamatuje, že to klapalo a že se mi říkala, Denisko, sundej to potichu, aby nás nikdo neslyšel. Jasně. Takovýhle útržky si pamatuje, ale nic moc, naštěstí. No, jasně. Kolik jí bylo tehdy, že si to pamatuje? To byl asi jeden z prvních nějakých fragmentů, který si pamatuje. No, 2,5-3 roky. Některé evropské ženy se snaží najít svoje přirozené místo právě v islámu. Není tohle tak trochu chyba západní společnosti? Už se blížíme k závěru našeho rozhovoru, trošku se zamyslíme nad tím, protože za to mohou různá ženská emancipační feministická hnutí, kdy žena má makat, dbát na pracovní kariéru, pracovní postup, zvyšování svojí profesní kvalifikace, profesní růst a už se neakcentuje v západní společnosti příliš ten prvek žen. Jako matky, která se stará o děti, hlídá takovéto teplo rodinného krbu. Jsou ženy, kterým práce a kariéra vyhovuje, ale potom jsou ženy, které chtějí být těmi pečujícími matkami. Studovat ano, pracovat ano, ale zároveň mají v sobě to nestenčené mateřství. Takže není tohle, nemyslíš si, že tohle je třeba ten důvod, proč ženy, mnoho žen v západní společnosti konvertuje k islámu, že tu hledají to své místo ženy jako matky, protože u západní kultury necítí v tomto směru žádnou podporu, ale rodinu spíš jako přítěž a překážku k tomu jejich kariérnímu růstu. Já si myslím, že jestli tohle hledají v Koránu nebo v islámu, tak hledají na strašně špatném místě, protože tam nehledají roli matky, tam hledají roli služky a nějaké uklízečky a prostě roli podřadného člověka. Tam nenajdou to, co hledají, si myslím. Tam ne. Je pravda, že žijeme strašně konzumně, že ta doba dneska je špatná, ale abych hledala někde smysl života v islámu, to teda opravdu ne. To právě je možná ten filtr, kdy oni v podstatě ještě neví, do čeho jdou. Oni si představují právě, že ta žena má v islámu nezastupitelné místo právě roli matky, která vychovává dítě nebo děti a tak dále, což samozřejmě oni nevědí, že v podstatě by se stanou robotem sešněrovaným řadou pravidel, nutností je dodržovat a tak dále. Ale oni si myslí pořád, že ten islám poskytuje jim perspektivu té životní jistoty strážkyně rodinného krbu a ono tak v podstatě není a to oni nevědí a právě ten západ, který má stále vzrůstající a větší tlak na profesní růst, na kvalifikaci, na práci. Dnes pracují. Dříve byl takový ten rodinný stav, kdy muž pracoval, aby zabezpečil rodinu a žena mohla být doma právě proto, že muž přinášel dost peněz proto, aby ona mohla zůstávat doma, starat se o ty děti, vařit, uklízet a tak dále, jít třeba někam s kamarádkami. Nebyla otrokyní, ale byly tam určité role, které každý vykonával z těch dvou. Muž musel o to více pracovat a usilovněji právě proto, aby uživili tu ženu s těmi dětmi. Dnes musí žena pracovat 8-12 hodin úplně stejně jako ten chlap. Musí a ještě doma. Ještě doma, no a přesně tak, a ještě potom přijít do další šichty doma, že jo. Jo, takže to je někde končící práce a právě z toho titulu ty ženy možná cítí, že ten islám, byť právě, co si říkala, nevědí, jo, co to potom reálně se přetvoří nebo přetaví, ta jejich představa o jejich roli, co by ženy strážkyně rodinného krbu, ale přece jenom, že oni cítí, že ta západní společnost jim nedává takovou perspektivu té ženy, která může být spokojenou matkou vychovávající svoje dítě a ne do toho ještě hákat v robotárně někde nebo v automobilce nebo kdekoliv v pokladně u Teska 10-12 hodin denně. Tam je problém ten, že konvertovat k islámu je vlastně strašně jednoduchý. To je tak strašně jednoduchý, že to řekneš a seš muslim. Já bych těmhle, že nám doporučovala opravdu jít tam na zkušenou. Dřív než konvertuju, zažiju si tu společnost, jaká je. Podívám se, jak žijí, nakouknu pod pokličku toho islámu. Pak se rozhodnu, jestli chci nebo nechci. Pokud bude pak chtít, tak se v tom asi našla. Pokud nebude, tak je to strašně dobře.
Jak jsou podle tebe muslimové ochotní splynout s lokální komunitou v podobě jazyka? Jsou ochotní se učit u nás češtinu nebo se koncentrují do vlastní komunity a češtinu berou jako nutné zlo a znají jenom pár frází? Je to samozřejmě značně individuální, ale hovoříme-li o nějakém všeobecnujícím, ze všeobecnujícím trendu, jakým způsobem se muslimové potom projevují v nové společnosti? No ona ta čeština nebo vůbec němčina, cokoliv, no, je nutné zlo. Opravdu, tam jsou komunity, ve kterých oni se scházejí, oni si sednou do hospody, hrají tam kosky, tam mají takové ty svoje deskové hry, povídají si, kouří nějaké ty svoje hašiše, ano, šíši. A opravdu, že by se chtěl nějak integrovat, ne. Oni se integrují jenom pokud musí, pokud nemusí, tak to prostě neudělají. Co se hodí, v tom se integrují, co se nehodí, tak prince Allah. Po vydání tvých obou dvou knih, ty se setkali samozřejmě s vysokým nebo s velkým čtenářským ohlasem. Kontaktovali tě i další ženy tady třeba v České republice, nemyslím třeba ta jedna, která ti psala z Jordánska třeba před několika dny, ale třeba i v České republice nějaké ženy, které prodělaly podobný osud třeba jako ty, protože je pochopitelné, že se ženy bojí o tom hovořit, protože na jedné straně je tu muslimská komunita, možná to přenechám mé další otázky, ale kontaktovali tě vůbec nějaké ženy tady v České republice? Kontaktovali, ptali se, co mají dělat, a moje rada vždycky zní uteč, dokud to jde. Dokonce jsem mluvila s jednou holčinou, která jela na dovolenou, zamilovala se tam a během 14 dnů se rozhodla opustit manžela a svoje dvě malé děti. Během 14 dnů, co byla na dovolené, se tak zamilovala, že opravdu byla schopná opustit dvouleté a pětileté dítě a jít za ním, a to teda nepochopil. No, a vystřízivala z toho nějakým způsobem? Ještě ne. A ona ví, že mám pravdu. Ona ví, že by měla udělat to, co jí radím, ví, že je to špatně, ale zatím je v té fázi, kdy prostě to nedokáže udělat. Možná fáze popírání sebe sama, svojí vlastní reality. Ano, přesně tak. Hmm. A v České republice kolik žen se ti zhruba tak ozvalo, které se jak si nacházely ve stejné situaci nebo v podobné situaci, jakou si prožívala ty, a které třeba to též prožívají přímo v České republice? Já mám na Facebooku stránku Iva Karlíková a na ní, teď nechci lhát, ale kolem 25 zpráv od různých žen, které to samé zažily, tam mám. A potkala si třeba nějakou ženu, která se řídila tvou radou, utekla a potom ti napsala děkuju, poradila jste mi dobře, dostala jsem se z toho. Zatím dvě. Ale je to strašně hezký pocit, že to jsem dokázala někomu pomoct. To určitě. Dneska jsou šťastný, mají děti. A... Hmm. Protože na jedné straně je tu muslimská komunita, která potom, když žena odejde od toho svého manžela, tak tu ženu stíhá, slídí, vyhrožuje. A na druhé straně totální nezájem od Čechů, kteří mají až škodolibou radost a mnou si dlaně nad tím, jak si to za to může sama, když byla tak blbá, přece do čeho jde. Čili ty ženy v podstatě necítí ani nikde zastání, ani u jedné skupiny, ani u jedné strany. Takže to mají nesmírně těžké s tím návratem do běžného života asi, že? Je to na každé z nich. Opravdu na každé z nás záleží, jak je silná, jak se s tím dokáže vypořádat, jak to dokáže vlastně zvládnout. Já vím, ale že jí nepodá tu pomocnou ruku ani skupina jaksi z Čechů, protože ti odbydou, že ty si to můžeš sama, viděl si, do čeho jdeš, přestože to šla. A ani ta muslimská komunita, která naopak, že jo. Proto říkám, že je to jenom na ní, protože nemá nikdy zastání, nemá. Každý, jako když jsme to říkali, jsi blbá, tak... Setkala jsi se s tím, že Češi byli uspokojeni tím, že se ti stalo, co se ti stalo, a říkali, no tak ty si za to můžeš sama. Ano, určitě, ale dokonce musím říct, že se mi to stalo docela nedávno, když jsem přijala kandidaturu do Evropského parlamentu, tak jeden náš člen, tak ten se zachoval docela dobře, říká, jako tahle jo, kdy to tahla s muslimem, jako tak co, tahle, aby to byla, říkám, ježišmarja, tak jako... Právě proto, že vím, o čem to je? No právě. Já myslím, že právě to je ta deviza, kterou my musíme přetavit v náš prospěch, protože ty jsi vyšla z toho pekla ještě daleko silnější v tom, že dokážeš se s tou věcí poprát, mluvit o tom, není to nic příjemného samozřejmě, ale dokážeš mluvit o tom a mnozí ti to rychlí odsuzovatelé těch lidových soudů různých, tak možná by, já nevím, neprožili ani polovinu toho, co ty, a složili by se psychicky. To možná je pravda, že mi spousta lidí říká, že by to nedali, že by se buď to oběsili, zabili sami, nebo prostě by to nezvládli. Já jsem naštěstí fakt silná povaha, že, jasně, že jsem to dala, no. A nenechal to na mě nějaký následky, si myslím teda, nevím. Doufám, že ne. Ale jak říkáš,
ten strach, já jsem třeba tu knížku psala právě ze strachu, z reakcí jak našich lidí Čechů, no, tak z reakcí prostě té muslimské komunity, jsem ji napsala pod svým rodným příjmením, protože jsem nechtěla být spojovaná jako já teďkonc osobně s tím vším, co se mi stalo. Zní to teda jako trošku paradoxně, ale prostě to moje rodný příjmení bylo taková jistota, že nikdo neublíží mě, neublíží mojí rodině. Jak se tady jmenuješ teď, kdybychom to měli tedy zakončit, protože to tvé Iva Karlíková, je to v podstatě pseudonym. To příjmení je pravé, tedy je to tvé rodné příjmení, ale jak se vlastně jmenuješ tedy? Já se jmenuji Ivana Schubert Dickfeld. Tak já radši zůstanu toho Karlíková. Schubert ještě bych zopakoval, to poslední už asi ne. Ne, jako František, Dickfeld. Jo, Dickfeld. Mm-hmm, jo, přesně. No tak super, tak aspoň možná to nezapomenu ještě za chvilku. Každopádně měli bychom si všichni uvědomit, že mnoho žen i ví, co je islám zač, že jsou v podstatě uvězněny, nemají žádnou perspektivu, jaké je jejich postavení v té komunitě. Mnohé se s tím smíří, rezignují, vykonávají to, co se od nich požaduje, očekává. Hlavně kvůli dětem, protože to je právě ta mocná zbraň, skrze kterou je na ně vyvíjený psychický nátlak a nějaký vzdor v rámci boje za sebeurčení, za emancipaci, za nezávislost. V podstatě všechny ty atributy, za které celé dekády bojují různé feministické spolky, tak jsou v nich umrtveny, pohřbeny, zadupány, jsou smířené se svým osudem, ale některé si uvědomí přece jen, že mají poslední šanci vystoupit z toho pekla i s vědomím, že budou pronásledovány muslimskou komunitou, i s vědomím, že budou muset zajistit dětem slušné podmínky, aby měli kde bydlet a co jíst, i s vědomím, že by je někteří čeští pseudovlastenci nejraději ukamenovali a tancovali nad jejich hrobem se mstivou radostí, že jim to patřilo, protože se zapletli s muslimem přece, tak nakonec ta jiskra nezávislosti, ženská vnitřní síla, která tvoří základ naší evropské civilizace, nakonec u těchto žen převáží a zvítězí. A jednou z nich je právě Iva Karlíková, které se tento vnitřní boj o vlastní identitu podařilo vyhrát a sama rozhodla o svém osudu, že se z ní stal svobodný člověk právě v duchu naší evropské civilizace. Ivi, já ti moc děkuji, že jsi k nám našla cestu do studia, že jsi nás obeznámila s tvým příběhem. Je to neskutečně silný příběh. Já věřím, že spousta lidem to otevře oči a doufejme, že co nejvíce lidí si to poslechne k tomu, aby opravdu věděli a poznali, co vlastně islám skutečně znamená. I když nepaušalizujeme, ale ten většinový trend je jasný. Děkuju a budem ti držet palce v tvojí kandidatuře a děkuju, že jsi k nám vůbec přišla. Já strašně děkuju, Vítku, a chtěla bych jenom říct, že islám je opravdu velikánská hrozba. Musíme se teď zamyslet, musíme něco udělat, protože nechci, aby moje sousedky, moje děti, moje vnoučata nebo vnučky, zrovna tak tvoje, všech, aby zažili to, co já, když to nemusí zažívat. Musíme proto něco udělat. Iva Karlíková, které teď ještě zopakuje její pravé jméno, abych to nemusel dělat já. Ivana Schubert Dickfeld. Schubert Dickfeld, ano, já si to pořád nemůžu zapamatovat. Já bych to mohl vystříhnout, ale přece jenom tak to je to autentičtější. Iva Schubert Dickfeld byla naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Iva kandiduje do Evropského parlamentu za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie. Ivi, ještě jednou já ti moc děkuju, i když to pro tebe bylo velmi těžké se k těmto všem dramatickým událostem ještě vracet, ale přesto si to dokázala. Děkuji moc a měj se krásně. Já děkuji tobě a taky se měj nádherně. A zdravíme samozřejmě tvoji dceru Denisu. Děkuji. S jejími dětmi. Díky. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz v rozhlasovém archivu v MP3 formátu, ale můžete zabrousit a zavítat i na náš YouTubeový kanál. A tady se můžete stát odběrateli našeho kanálu a nezmeškat tak nic z našeho vysílání, včetně tohoto pořadu. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače, které pro vás chystáme, a těším se s vámi opět příště naslyšenou. Hezký zbytek večera.